Moji milí, přeji všem krásný den. Jak se dnes máte? Jsem babička Míša a vítám vás u svého dalšího videa. Tak, nejdřív bych vám chtěla všem moc poděkovat za všechny lajky, za palce nahoru, za všechny nádherný komentáře, strašně ráda si je čtu a moc fakt vám za ně děkuju. A chtěla bych hlavně poděkovat za odběry, mám zase nové sledovatele, což je super. To, že mi dáte odběr, pomáhá mému videu, aby ho vidělo víc lidí na YouTube. V podstatě k ničemu jinému to není, ale já mám radost a pomůže to jiným. Takže jestli můžete, tak dejte odběr. Děkuju. To by bylo k tomu. No. Co jsem pletla? No nejvíce vlastně pletla ten šál do kalů s Ivkou. To musím trochu rozmotat, já jsem to nedopletla se na konec řady, znáte to. Takže já už mám takovýhle kus a teď jsem začala, no to ještě moc není vidět, teď jsem začala dělat ten vzor, ty obloučky takový, ty vlnky, ty ten vlnkový vzor, ten je asi takhle ještě dlouhý, takže se mi to blíží. Pletu s Ivčiní příze, je jako na sebe žij svůj sen, nebo žiju svůj sen, tak nějak se to jmenuje. A z počeseného akrylu mohérovém vzhledu z normy. Pletu to na sedmičkách dřevěných jehlicích, ty mám nový. Plete se na nich moc hezky. A neklouže to tolik jako kovový, ty mám teda radši. Ale na tohle jsou tyhle úplně super. Jsou lehonký, ono je to docela dlouhý, už je to docela dost ok. A na těch dřevěných lehonkých se to plete moc hezky. Přibývá to, je to prostě na sedmičkách jehlicích, což je super. Pletla jsem trochu i na tom šálu svatební, co pletu pro moji dceru kamarádku Bandu. A ten je teda nekonečný, ještě mi hodně chybí, ono to je pomalu na slabých jehlicích, na třeba půlkách, to je fakt pomalu. Ale prostě to musí být takový jemňoučký, nadejchaný, bílý. Je tam 40% blny, takže to bude i takový hřejivý. No snad si bude líbit, já věřím tomu, že jo. Jak jsem v podstatě tenhle týden nic jiného nepletla, protože přemýšlím nad dalšíma ponožkama a protože jsem dneska už začala barvit vlnu, tak jsem si říká, že jako si tam asi nějakou zase ukradnu na ty ponožky a nějaký udělám z tý ze svojí obarvený vlny. No, protože barvím klasickou ponožkovku, je teda od Schoenmayera a je příjemná, je to klasická ponožkovka, 70% vlny, 25 nylon, 420 metrů na 100 gramů. No, tak. Ale zatím jsem dělala pár přetínek, jenom se zkoušela nějaký nový barvy, tak jsem zvědavá, jak to bude vypadat, tak zatím počkám, až to uschne a podle toho se rozhodnu, jestli je použiju nebo ne. Takže tak tomu. No. A další, co bylo, tak se za mnou stavoval obchodák z velkého obchodu MES, kteří mají klubíčka, hlavně tu moji oblíbenou příze Schoenmayer, Regi mají i, to taky pod mě patří. A já mám ty klubíčka od Schoenmayera hrozně ráda. Postupně si vybírám, co všechno vyzkouším. A chci vám dneska nějaký ukázat. Tak, nejdřív začneme s klubíčkem. Já se tady vyndám. Tak. No. Mám tady krásný koton bambulíno. To bude. Jo, je to docela dobře vidět. Je to 60% je bavlna, 30% viskóza a 10% je len. Doporučené jehlice jsou 2,5 až 3,5.
je tady. Kolik pak jsou metry? Ach, už jsem to našla. Na 50 gramů je 160 metrů. Vypadá to teda moc dobře. To složení je taky fajn. Není to čistá bavlna, já moc nemám ráda, protože se vytahuje těžká, prostě je i třeba hrubá na pletení, některá záleží, jak je stáčená. A já ji mám ráda takhle v kombinaci s něčím. S tou viskozou a lnem, to je úplně úžasná kombinace. I ty metry jsou dobrý. Tak z toho zkusím něco spáchat. Jo, jinak barva je to číslo 00047. Je taková krásně fialková barvička, jak mám ráda, že jo. Další, co tady mám, tak je taky Schachenmayr Pyramid Cotton. Vypadá takhle. Co bylo lepší vidět? Ono, jaké to blbý světlo. No, to je možná. Je to taková fialková, jemňoučká bavlna. Tady je 50 gramů 175 metrů. A. To procentní bavlna, to jsem zapomněla říct. Jehlice trojky doporučený. Je to dvounitka. No, já teda nevím. Je to teda slaboučký. Já se snažím, jste viděla, jak je to asi silný. Ono to strašně zkresluje. Já bych to možná klidně hodila na 3,5. Uvidím, udělám vzoreček a uvidím, jak to bude vypadat. Ale jinak je to příjemný materiál. Ta bavlna je, tahle ta je teda příjemná hrozně. No ale říkám, já bavlnu úplně 100% zase až tak nemusím. A takový favorit, co se mi fakt líbí, je Alva Silk, taky Schachenmayr, 50 gramů, má 230 metrů, což bych podle síly vůbec neřekla. Jo, připadá mi silnější, protože to vlastně v síle ponožkovky je ještě silnější než ponožkovka. A teda ještě slabší než ponožkovka a ta síla je teda fakt jako, jo, když srovnáte tyhle dvě. Přidám takhle vedle sebe, už to budete vidět. No, tak tady je 175 metrů na 50 gramů a tady je 230 a připadá mi tahle silnější. Jo, to je pocitově. Je tam 50% vlny, 25 hedvábí a 25 bavlny, což je taky úplně úžasný. Má to takový ten tweedový vzhled. Jo, vypadá moc hezky. Fakt vypadá moc hezky. Tu chci taky vyzkoušet. Už se blíží sezóna letních a jarních věcí. Venku už je prostě jaro, je února. Prostě tam je, se zbláznilo počasí absolutně nesmyslně. A teda fakt mám strach z toho, jak to dopadne, protože všechno už napučený, jen rozkvíst a jestli začnou mrazy, tak všechno zmrzne a budeme bez ovoce. Zmrzne třeba i zelenina, co už začala vylézat, jo, prostě obilí. No, mám z toho docela strach, to počasí není normální, takhle by nemělo být. V únoru by měla být zima, měl by být sníh, aby bylo dost vody. Jo, není to úplně ideální. Tak, a ještě mám něco. Překvapku ještě. Dostala jsem i takovýhle krásný vzorečky. Tohle je třeba ten Easy Cotton. 50 gramů, 120 metrů. Je to teda zase Schachenmayr, Baby Smiles řada. Tu teda úplně miluju, tu dětskou řadu. Tam jsou fakt nádherný klubička. 50 gramů, 120 metrů. A je to 50 bavlna, 50 akryl. Což je na léto úplně super. Jo, na dětské věci. Je to příjemný. To je takový fakt heboučký. A doporučený jehlice jsou trojky až čtyřky. Ten úplet je takový příjemný, fakt hladionky, jako je fakt
fakt na ty dětské věci úplně super. Dovedu si z toho představit celou soupravičku. Tak to máme tohle. Pak tu máme další. A to je ta Alva Silk, tu jsem vám ukazala. Počkejte, ještě dopadám klubičko. To je tady ta. Taková ta tweedová jako. Tady je v jiný barvě. A ten úplet vypadá takhle. No, je to takový, prostě jsou tam různý ty, sem tam nějaká ta trošku světlejší. Jo, takový ten prostě neúplně čistá, jednolitá barva. Vypadá to taky moc hezky. I ten úplet je takový příjemný. Dovedu si z toho představit taky nějaký topík, dílko, prostě něco takového. Složení je to pěkný. Tak máme další. A ještě tu máme. Tu teda nemám klubíčko. Nevím, jak se to čte. Je tady Tuscany Tweed. Tam je 55% vlny, 30 viskózy a 15 alpaky. Jo, je to taky takový pěkňoučký. Jo, zase jsou tam takový ty nopečky, jestli to bude vidět trochu. Jo, to prostě tweedový, ale ono to je, já za teda minou. Jo, teď už je to líp vidět. Teď je to líp vidět, jo, jaký jsou tam nopečky v tom barevný. No. A to bych si teda spíš představovala nějaký kabátek z toho, nějaký prostě kardigánek, takovej ten slabší na jaro, na podzim, nebo v létě, když je chladnějc. Jo, taky to není špatný materiál. Tak tu máme tenhle vzoreček. A ještě tu mám Wool 4 Future. To je 35 bavlny, 33 polyester, 30 vlny a 2% jako odstřižky. Nebo tak nějak by se to dalo. Prostě recyklovanýho něco. No, je to takový, má to takový trošku vzhled, jako by starely přízy s mohérem. Jo, zase vám takhle ukážu, že to bude trošku vidět takhle ze strany. Jo, je to trošku, jako kdybyste pletli ze dvou přízí. Jo, měli jste jednu s mohérem a jednu bez mohéru. Je to takový zvláštní. No, ale je to příjemný taky. Jak se omlouvám za ruce, že mám modrý, ale potřeba jsem si honem podat tu barvenou přízi a zapomněla jsem si z rukavice. To jsou nový klubíčka, abyste trošku měli přehled, co má všechny mé na to jaro a léto. Je jich daleko, daleko víc, prostě různý složení. Třeba teď ještě se bude dělat kal, bude dělat Schachenmayer na přízi Tahiti. Můžete ji koupit, jako tyhle příze seženete i v galantérkách, v prodejnách klubíček. Pokud nejsou specializovaný na nějakou značku, tak mívají Schachenmayera. A můžete se přidat i do toho kalu, myslím, že začíná 22.3. Takže máte ještě čas si koupit klubička. Bude to samozřejmě kal, tak vždycky týden budete vědět, co máte plíst. Bude se plíst šátek. A další týden se dovíte další kousek a tak, jako je to třeba u Stevena, jste zvyklí. Tak je to prostě stejný. Vždycky týden víte, týden víte, týden další dostanete další kousek a zase, ale nevíte dopředu, jak to bude celý vypadat. Nebo si můžete počkat na konec, ale to nevím, jestli stihnete do konce kalu, abyste poslali fotky a mohli něco vyhrát. No, takže to zpříze Tahiti, jo, ten kal. Vyvražte, ať můžete plíst. Samozřejmě to najdete na Ravelry, jo. Schachenmayer na svých stránkách to má. A najdete to na Ravelry taky. Tam mají taky svoji tránku. No. Ještě by byla asi k tomu. Jinak, abych se ještě vrátila k tomu, co jsem pletla, nebo pletu. Ten kal s Ivkou je z jejich přízí. Plete se šátek, šál, nákrčník. Prostě něco takového. Samozřejmě to můžete tu její příze kombinovat s čím chcete, ale základ musí být prostě ta její příze. Teď je to kalsní, že jo, tak to je automatický. Vytvořila skupinku na Facebooku,
Jmenuje se Pleteme s Tvorilkou a babičkou Míšou, protože já jí tam občas trošku pomáhám s tím, aby nebyla na to úplně sama, protože kolem toho, že se musí přijímat nový lidi a sledovat to trochu, tak se střídáme. No, takže to jsem říkala. Jinak pokud nemáte přízi od ní, protože ta je vždycky hned pryč, tak se nebojte tam přihlásit. Hold, nemůžete dát fotografii potom do slosování, ale plíz můžete s náma klidně taky. I se tam pochlubit v té skupince. Jen prostě nebudete ve slosování, no. Ale pochlubit se nám můžete. Co jste dělali? No, to je tohle. A ještě k tomu jsem chtěla, protože vím, že pro vás, pro některý je problém něco si na Ravelry najít a ještě některý jste ani nezačali plíst, je čas do konce dubna, takže máte čas ještě to udělat. Už některé holky mají hotovo a teda to je úplně fofr. Fakt pletou strašně rychle. A je krásný věcičky, co jsem tam viděla, co tam holky různě nahazovaly, tak tam fakt budou pěkný věci. A hrozně se těším, jak postupně budou dávat fotky. Bude to super. A já jsem si říkala, že vám trošku ještě zase připomenu, jak na Ravelry najít nějaký návod. Tak si to teď trochu povíme. No samozřejmě se tam přihlásíme. A do toho okýnka nahoru si napíšeme. Já to mám tady. COWLAS Covels, pak SHAWLAS Shovels a WRAPS Wraps. Tak, to je ty věci, které jsem jmenovala, akorát v angličtině. Tak dáte si to vyhledat. Tam je taková ta lupa, kliknete na ní. No. A dáte si to pokročilé vyhledávání. Takže po levé straně zase máme, že jo, ty věci, které budeme vybírat. Šup Google přeložit. Tou knížečkou hezky kliknete na ní, už vám to přeloží do češtiny. A můžeme zase hledat v češtině. No, co si tam vybereme, co zaškrtneme? Vybereme si buď pletení nebo háčkování, nebo třeba oboje, podle toho, jestli jste se ještě nerozhodli, jestli budete háčkovat nebo plíst. Protože ani háčkařky nezatracujeme, že jo, háčkovat taky můžete. No. Takže si tam zaškrtnete buď háčkování, nebo pletení, nebo oboje. Já si dávám teda pletení většinou. Když háčku, tak většinou ne, vůbec jako nehledám si k tomu ani nějaký nápady. Málo. Spíš si vám vzoreček a podle toho něco vymyslím. Ale na pletení někdy koukám, co kdo udělal, jenom tak pro inspiraci. Jo, si to dělám podle sebe. Ale chodím koukat, kdo co štrikuje. Že mě to taky zajímá, že jo, co kdo dělá. No, tak. Teď si dáme dolů, sjedeme. Tam si vybereme oblečení a v oblečení dáme, tam máme česky přiloženo celý krk, trup. Tak to si zaškrtneme. No a pod tím dáme dostupnost. A dostupnost, tam je česky volný a to znamená, že to je střih zadarmo. Takže na to si taky klikneme, to si tam zafajfkujeme. No a vybereme jazyk. Je tam teda, v češtině jsou tam návody jenom od Dropsu, žádný jiný, to jsem tam nenašla jiný. Ale my si tam můžeme dát angličtinu, protože to nám taky Google přeloží. Ty zkrátky se dají krásně vyhledat. Pak, takže si tam dáme češtinu, angličtinu. Pak, kdo chcete třeba ještě ruštinu, polštinu. Nebo němčinu, kdo prostě jaký jazyk preferujete. No, takže si tam seškrtneme ty jazyky, kterých by nám to nevadilo, že to bude. No, objeví se nám tam
spousta střihů a můžeme vybírat. Ty zadarmo jsou v pohodě, to si normálně rovnou stáhnete a nic nemusíte platit. Je tam teda fakt velký výběr, myslím si, že tam vyberete každá. Je to o tom fakt spousta, spousta. U těch zkratek, když si nevíte rady, tak napište tu zkratku nahoru do vyhledávače. A na YouTube je spousta videí, kde vlastně to jakoby vysvětlují, co to je, ukazují, jak se to plete nebo háčkuje. Takže to můžete okouknout, mývají ty videa fakt názorný. Hodně má právě Drops ty návody, ty videa o tom, co to je. Ten má třeba Steven West, má taky někdy. Jo, i další pletaři tam, nebo háčkařky tam vysvětlují, jak se co dělá. Takže to si fakt můžete ty zkratky najít. A když je dvakrát, třikrát použijete, tak si je pak budete i pamatovat a budete vidět, co to je. Protože to se opakujete stejně jako v češtině. Jo, dva krsl, dva krátké sloupky, nahodit a podobně, že jo. To si prostě pamatujete pak za chvíli i z té angličtiny třeba. Takže to myslím zvládnete, když anglicky nemluvíte. Já taky ne, já taky to zvládnu. Prostě Google mi pomáhá, když nevím. No nebo dcera, že jo. To taky. Děti umějí dobře oproti nám. No. Ještě se vrátím k tomu pletení těch vzorečků. Já jsem koukala na video od Janičky z Linia a ona tam krásně ukazuje, proč si ty vzorečky dělat. Je to tam názorně ukázáno, tak se na ní koukněte hezky a určitě mi dáte za pravdu, že potřebuje dělat. Jo, fakt to tam má hezký v tom videu, má hezký videa, já na ně ráda koukám, mě baví, předvádí nová klubíčka, co má vždycky. Ona teda má trošku dražší přízy, má tam klubíčka od jo, kdybych asi tak vzpomněla, Lana Grossa a Lank Yarn. Jo, tyhle dvě značky ona má. Jsou to pěkný příze, kvalitní, ale trošičku malinko dražší. Ale zase jich neberte třeba jako 50, že jo, tak. Jinak tam má samozřejmě i třeba jehlice a takové věci. Načkovače, prostě takovéhle věci tam taky koupíte. No a klubička má moc hezký teda. Takže tam určitě koukněte na video. A nejlépe zaběhněte i do obchůdku. Myslím jako do shopu. No. Tohle je častý problém nás, pletařek a háčkařek. Dopletli jste projekt, už to máte všechno nablokovaný a všechno. No zbyly vám nějaký klubička. Necelý klubičko, celý klubičko. Prostě takový zbytky. No a co s tím? Ono se to hromadí, nějaký tašce, nějaký krabici. A přibývá to, a přibývá to. Fakt je, že třeba když je toho trochu víc a je to podobný materiál, většinou pleteme z podobného materiálu, málo střídáme, že by to bylo, já nevím, od extrému do extrému, prostě tak si je i třídíme podle toho, že jo, ty zbytky. Můžeme třeba uplíst deku nebo uháčkovat, to je úplně nádherný projekt, nebo hlavně se dělají teďka hodně, nebo i hada. A dělají se takové ty, podle počasí, jaký ten den je. Ty jsou úplně super krásný, no ale na ty potřebujete barvy, které třeba nemáte v těch zbytkách, takže to byste zase kupovali. Ale ty deky ty můžete udělat různobarevní. Tam je jedno, jestli jeden proužek bude zelený, druhý modrý, třetí bude fialový, jo, to prostě u deky nevadí. Lepší jsou, když je to ze směsi, protože aby se to mohlo hodit do pračky a dalo se to udržovat, protože deku taky kolikrát něčím pocitnáte, ani nevíte. Tak, aby se to dalo prát. No, nebo polštářky různý, to taky možnost na zbytky. I na to háčkování, i na pletení. Různý počálky,
prostě i jiný různé věci. Jak to máte? Děláte třeba i doplňky do bytu, různé takovéhle blbiny, nebo třeba hračky, nebo jenom pletete a háčkujete oblečení? Jo, nebo pletete někdo i na panenky, jako třeba já, nebo háčkujete? Takže mě to hrozně baví, dělat ty oblečky na panenky. To je hrozná zábava. Je to rychle hotový a můžu jich udělat, já nevím, několik za týden, že jo? Může jim panenka každý svetr na každý den jiný. Nebo šatičky. No, horší je to pak už teda na ty větší děti, to není tak rychle. Ale na panenky je to super. A vnučky to strašně rádi převlíkají a hrozně je to baví. A mě to jako holku taky hrozně bavilo. První, co bylo, tak jsem si pletla, háčkovala sama na panenky. Takže vím, že ty holčičky to prostě zbožňují, že můžou převlíkat pořád do jiného a do jiného. No, tak schválně, jestli někdo z vás tak ještě dělá i takovýhle věci, nebo jestli děláte právě ty věci do bytu, nebo třeba kamarád se uhačkovat z bavlny chňapky, to se taky dělá. Jsou moc hezký v kuchyni, když jsou háčkovaný, prostě vypadá to taky moc dobře. A když je z bavlny, tak není jenom dekorativní, to se dá používat, protože bavlna snese teplotu. Jo, takže lze ji použít jako chňapku opravdu, nejenom na parádu. Ale dělají si ji na parádu, prostě různé tvary, taky se v nich můžete vyřádit. A ty se dají udělat fakt z různých zbytečků, různý kytičky, prostě nebo z čtverečku. Fakt různý, na to se taky fakt dá spotřebovat spousta zbytků. Nebo proužky jenom. No. A jak jste vůbec na tom se zbytkama? Máte zbytky? Dělají se vám hodně zbytky? Nebo máte vždycky štěstí a zbyde vám strašně malinko? Já teda jsem takový člověk, který si vždycky radši koupí o klubičko víc, no a pak mi většinou zbyde. Takže zbytku mám teda hafo. Já to teda dělám tak, že občas dám nějaký do domova důchodců, oni tam z toho tvořej a jsou za to šťastní, protože ti staří lidé si procvičují jemnou motoriku, mají tam na to lektorky, který s nima provádí takovýhle různé věci. Teď zrovna už dělají další věci na Velikonoce nějaký, já nevím, oblepujou řetízkem zase bajíčka a něco pletou, háčkujou. Já ho prostě tam zabavěj a ještě si procvičují jemnou motoriku, což je super. Takže kdo máte nějaký zbytky a třeba nepotřebujete a neplánujete z toho nic dělat, tak šup s tím do nějaký krabice a dejte to do nejbližšího domova důchodců. Věřím, že budou strašně rádi, protože opravdu toho potřebují hodně a ty domovy nejsou na tom moc jako s rozpočtem, já nevím, nemají takový přebytky peněz, že by mohli takovýhle věci moc kupovat a určitě budou rádi, když to dostanou. Jo, takže holky, kdo můžete, tak podělte se třeba s nejbližším domovem důchodců. Většinou v různých domovech dětí to moc jako ne, ani pletený, ani háčkovaný věci tam moc nechtějí. To nevím, jak u vás, ale tady prostě to tak nefunguje. Tady jim to radši koupěj, takže s tím moc neuspějete. Ale co vím, tak na netu hodně schánějí pro nedonošenátka, pro ty úplně pidi miminečka, co se narodějí a měří třeba 36 cm, 40, tak pro ty věcičky. Ale to opravdu už musí mít certifikát, materiál a to opravdu teda určitě dejte, nemocnic máte kolem sebe plno a těch miminek se bohužel rodí hodně a potřebují těch věcí hodně. Takže to taky, pokud byste měli nějaký zbytky, které jdou použít na takovéhle věci, tak určitě budou mít radost a uděláte dobrý skutek. Protože uplíst ty malé věci, to je za chviličku. A pár těch svetříčků, když uděláte nějaký čepičky, nějaký bačkurky, tak tam budou šťastný, že to mají.
protože ty miminka to potřebují a obzvlášť ty malilinka, ty potřebují hodně zahřát. I když jsou v tom inkubátoru, tak stejně musí nějak oblíknout. A takhle úplně maličkatý věci, to je oblečení na panenky v podstatě. A na ty miminka se tolik nešije. No a svetříky to vůbec, že jo, to jako běžně nekoupí. Takže je i skupinka Nedoklubko, tam se právě pro nedonošenátka pletáčkuje. Takže si to můžete i třeba na Facebooku najít tu skupinku a poptat se tam, holky vám dají míry, abyste věděli, jak se co dělá velký, poradí vám i materiály, takže kdo budete chtít, tak se k tomu přidejte. Určitě vám to dá dobrý pocit, že jste někomu pomohli a budete z toho mít radost. Takže to je jenom takový ještě k těm zbytkům. No. A já mám doma super knížku. Tady mám. A je to vlastně knížka Rychlé a snadné pletení takových těch malinkatých věcí. Je tady 100 návodů. A my si je trošku prohlídneme. Tady je obal, tady nějaký vidíte. Tady to začíná. No, je to vidět, jo. První dvoustranná. Další, a pak je tam ještě další. Začneme, co tam máme. Ze začátku je samozřejmě taková ta technická věc, jako všechno kolem toho je pletení a tak, zkratky, jaký jsou tam a tak. Je to teda v angličtině samozřejmě, není to v češtině, bohužel. První, co tady je, tak je tahle krásná členka. Když vám něco povím. Takovýhle členky, ta je z Baby Alpaka a Merino. Je materiál. Plete se to na čtyřkách jehlicích a dělají se teďka i bavlněný a nosí se teď v létě na hlavu. Takže to je super, super věc. Když to uděláte z nějaký bavlny a s ničím, protože aby to zase bavlna se vytahuje, že jo, a tak, co si vám povídat, prostě takový ty lepší je nějaká směs s ničím. No, uděláte takovouhle krásnou širokou čelenku, tak bude to super moderní holka. Je to dobrý, nebolí vás pak ze sluníčka hlava. Já teda musím nosit pořád letní něco na hlavu. No, tady máme krásný, krásný návleky na ručičky. Já už všechno takový z těch zbytečků, maximálně jedno klubíčko. Většinou je to na silnějších helicích, tady je to na 5,5, což je super taky, takže to pak jde raz, dva. Návody jsou strašně jednoduchý, všechny. Takže to zvládnou i začátečnice, což je taky super. Tohle je teda úplně nádherná příze. I nádherná barva, je taková šálka. Jo, na knoflík, takový prostě kolem krku. Další, co tu je, taková zlatní čepička. Kytičkou pletenou. No, tak tohle zrovna zakrou, ale tady je ta čepička vyfocená, pak je hezká. Já bych ji teda viděla spíš barevnou, jako bílou, asi moc ne. Ale asi by se množkám líbila. Tady jsou takové botičky. Ty jsou takový trošku větší, na nějaký větší mnouče, ne úplně na malý. A co teďka Ivka ukazovala ve videu, že se udělala, tak teďka to je taky super moderní. To jsou štulcny. Vidíte? To je jenom prostě takový návlek na nohu, aby to vypadalo jako, že máte tam tlustou ponožku, ale nemáte. Máte jenom ten návlek. Tady krásná čepička se sovičkou. A je taky moc hezká. Tohle jsou moc hezký hvězdičky. A ty by šly udělat z různý příze, nemuseli by být zrovna takový, kde jsou flitry. Jo, šly by třeba
by byly hezký, jestli vám byly nějaký zbytky od vánočního štrikování, tak z nějaký tý příze, co je trošku s leskem, nebo je s kovovou nitkou, jo, z toho by byly krásné hvězdičky a nemusí si dávat jenom na Vánoce. Oni jsou hezký jako ozdoba i jinde. Další, co tu je, tak jsou krásné lilie, teda lilie, letníny, hodní lilie, letníny. Ty jsou taky hezký. Všechny pletený, jo, takže nemusíte se bát, že to nebudete umět. A co já miluju, tak jsou malý pletený hračky. Tady je krásný medvídek. Taková baletka, taková malá, krásná baletka se šatičkama růžovejma. Já si tady píšu, jak je to velký ten medvídek. Ale vím, že není moc velký, já už jsem mu pletla. Mám od té autorky mám i menší knížečku a to je jenom o těch medvídkách. A ten medvídek nebyl moc velký. Asi 20 cm, myslím. Tady je. Ještě. Blíž, abyste viděli tu sukínku. Ona má pod tím tyl, aby to hezky vydrželo, že je to baletka. Pak tu máme krásný obal na mobil s perličkama na knoflík. To by byl hezký dárek. A určitě máte rádi kávu. Já teda mám. Dneska mám s mákama. Dneska mám ten velikánský hemikocina. Dneska mám jiný, ten mám od dcery. Kdo pijete rádi kávu nebo čaj, tak máte tady na hrneček, protože když je to horký, tak abyste si to mohli podržet, ale pak zase, abyste to nepili studený, ono to i díl vydrží tam teplý. Já to jsou taky školní věci. Pak třeba vnučkám do kuchyňky můžete oplíst takovýhle krásný dortíčky. To je taky moc hezký, taky jsem dělala dětem takhle pletený hračky. Tady jsou nějaký strašidílka. No těch se fakt vyblnete se zbytkama. Taky nejsou nějak složitý. Hrášek. Ten je nějaký moc hezký. Jahůdky. Se do kuchyňky holčičkám. Nebo jako dekorace, teď to můžete použít i v bytě jako dekoraci, že jo? To není jenom pro holčičky. Pak tady je takovej krajkový šál v barvách nějakého kapradí, jsou tam teda i dírky, že to vypadá jako trochu to kapradí, ale takový, taky není to nic složitýho prostě. No, co tu máme dál? Tohle jsou takový návleky, ale na ruce zase, jo? Aby to se to nalesklo. Jo, není to vysloveně jako ty návleky, kde máte už na palec, to jsou takový ty do rukávu. Já třeba mám u kabátu docela široký rukávy, takže i když je neúplně zima, tak jim třeba na ty ruce mi táhne. Jo, když mám třeba jenom tričko pod tím dlouhým rukávem, tak si třeba taky takovýhle návleky neúplně až na ruku dělám. No, tak tady jsou taky. No, pak je taky taková šálka pro chlapa. Jo, taky úplně jednoduchá. Co tu máme ještě? Bábko. No, paní Čepice, to musím udělat dceři, protože ta má přezdívku panda. Takže já všechno s pandou. I ponožky. A plišových máme teda hafo doma, má i takovou tu velikánskou. K Vánocům od kamarádů dostala Lego panda, jo, to má úplně to. Prostě máme pandy všude. Ta čepička. Tady jsou bačkůrky na miminko, to jsou takový ty úplně základní. Takže je taky jednoduchý. Tady jsou další ty návleky na nohy. Ty štulcny. No. Angličani a Američani samozřejmě hodně pijou čaj, takže návlek na konvičku. Já si teda taky dělám čaj do konvičky, ale přiznám se, ještě jsem žádný návlek na ní nedělala, asi bych se měla polepšit.
co je tady zase supermoderní srdíčko, který je obšitý. A tenhle steh se hodně dělá teď i na pleteninu, že se vlastně jakoby díly sešijou, nebo se to dělá jako, že tam je kapsa nebo záplata. Je to taky hodně moderní, jo. Mně se to teda nelíbí, no ale je to moderní. Pokud máte v rodině kaktusáře, jako já, brácha má kaktusů plný skleník, tak můžete oplíst kaktusy. Tady najdete dárky pro každýho. Tady je zase kluk, pletený medvídek. Takový nějaký závodník. Další krásný obal na to, na mobil s kočičkou. Kočičky máme jaký rádi, že jo. Další zase na hrníčky. No, je toho tady prostě spousta. Tady je nádherná kukuřice, upletená. Já může to mít jako nebo ananas. Můžete to mít jako dekorace v bytě. Ale můžete to mít normálně i prostě pro holky do kuchyňky. Takže to jsou tak krásné věci. Nebo třeba holčičky, takovýhle čelenčičky, jo. To prostě taky je v létě krásnější. Má holčička čelenku. Na to mahačkovaný kytičky. Taky moc hezký. Jsou další návleky na ruce. No tyhle ty šálky, ty mám taky ráda. Ty jsou zhodně takový ty slabočky příze pletený na silných jehlicích. Tak je vypadá moc hezky. Na to léto je to moc hezký. Když to pak hodíte přes to, přes ramena, přes letní šaty nebo kolem krku. To vypadá moc pěkně. Je to krásný doplněk. Čepička. Tady ty se mi líbí. Pačkurky, vosíčky nebo včeličky. Další štulcny. Tohle je moc hezký návlek na konvičku. Námořnický. Vánoční ponožky. Na dárečky. Nebo jako dekorace. A přemýšlím na tom, že je docela, bych mohla udělat na stromeček. Mně se takový ty věci líbí. Já vůbec jako přemýšlím nad tím, že začnu si pomalučku už dávat dohromady a upletu si nějaký ty věcičky na stromeček. Ono to bude chvíli trvat a ono to do Vánoc uteče, jako co si vám povídat, teď to znáte. Najednou jsou Velikonoce, najednou máme Vánoce. Ono je fofr. Mezi tím nějaký Halloween a je to. Jo, tady třeba tohle jsou hyacinty, ale jdou i jako sponka udělat. Což je taky pěkný nápad. Ale je růžový medvídek zase. Jako ty medvíci jsou fakt hezký a je to jednoduchý, fakt je úplně jednoduchý střih, tady to teda není moc nakreslený. Tohle je nějaký moc hezký obal na mobil. To je nějaký moc hezký. To je z takových těch pavoučkových vzorů. Ty pavoučkový vzory jsou teďka taky hodně populární. No, tady je návlek na hrneček, kafe se šláčkou. Jo? Můžete si udělat návlek na hrneček, kafe se šláčkou. Tady jsou zase nějaký strašidílka takový. Pletená dýnička. Ty jsou taky moc hezký. I jako dekorace v bytě. Hroznový víno pletený. Co to ještě máme? Další čelenka, další návleky na ruce. Tohle je úplně jednoduchá šála, ale moc hezká. Je s bambulkama na koncích a to vypadá moc pěkně. Taky zvládnete. Čepice, úplně jednoduchá čepice. Tak jim stačí jedno klubíčko. Jo? Já třeba dárky už nakupuju a vyrábím už někdy od ledna. Takže se můžete inspirovat a můžete taky začít. Jako nenutím vás, že jo. No, je takový nápad. No, jsou se bačkůrky, to je trošku jiný. Ale taky jsou jednoduchý, jo, taky není to nic složitýho. Všechny ty návody jsou strašně jednoduchý. Je to vždycky tak na jednu stránku návod. Maximálně na dvě. To jsou návleky s čňáčkama. No, tohle je taky nádhera. Na konvičku beruška.
Je tam strašně těch nápadů. Tady máte sobíka malýho, si můžete dělat. Tady máte mědým. Tyhle tulipány, ty jsou taky krásný. Teď na jaro úplně nádherná. Tady asi sebe takhle upletu, jo. To, takhle sebe vidím, jo. To já jsem přesně já. Babička, co plete? Asi se upletu medvědí. Zase obal na mobil. Zase na hrnečky, zdobený s perličkama. Taky to vypadá moc hezky. Pletený houby. Ty jsou taky moc hezká dekorace. A třeba v tom domově důchodců taky dělali háčkovaný pletený houbičky. Na podzem. I listí pletený k tomu a háčkovaný. Vypadá moc hezky. Třešničky, další čelenka. Tady jsou návleky se sněhuláčkama na ruce holčičkám. Nebo i mamince. Další šál. Může nosit klidně chlap, nemusí jenom ženská. Další čelenka. Je krásný sněhuláček. Kloboučkem. Tady je vidět. Tady je další panda, tentokrát jako hračka. Tohle je moc krásný obal na mobil, který bychom, no já se omlouvám, to byl počítač, který bychom asi měli si udělat všechny, jo, protože to je obal s ovečkou. Moc hezký, že jo. Tohle se mi taky líbí. Tady je to buď s kytičkou, nebo s ovečkou. Jo, tak jednoduchý návlek na hrneček, fakt úplně jednoduchý, jenom takhle na knoflík. Dělala jsem taky nějaký, třeba bráchovi jsem dělala do krámu, že když tam pije kafe, tak mu vydrží, protože když odběhne k zákazníkovi, tak pak to pije studený, tak ono to vydrží i chvilku to, nebo si ho může vzít teplý, líp do ruky, i když prostě, aby ho to nespálilo, tak úplně jako super. Co je teď populární, že jo, protože byly Velikonoce, tak návleky na vajíčka, různý takový čapičky, tohle je ta jako cupcake, ale různý čapičky se pletou taky můžete ze zbytku udělat různý čapičky jako šíčky na vajíčka teďka, na ty Velikonoce. To já ještě vám něco zase vyberu, si povíme třeba příště o těch Velikonocích, protože to už se blíží. No, tady jsou pletený ostružiny, jsou teda úžasný, jo. Na tom jsou korálky, to vypadá fakt úžasně. Normálně bych se zakousla. Další čelenka, další návleky. Tady je zebří šála. Taky vypadá zajímavě, že jo? Úplně klasická čepice. Tak jen stačí dvě klubička zbytků a máte krásnou český. I pro dítě, pro dospělého, i pro chlapa. Tady ta čepice je taková univerzální a je velice jednoduchá. Tohle jsou nádherný pačkurky pro holčičku. Teda já nejsem zastáncem tady těch klasických mašliček a těch kytiček, protože to dítě urve a prostě nejsem. Další návleky, to je taky moc hezký návlek na konvičku se srdíčkama. Taková sovička vánoční, s vánoční čepičkou. No, ale nemusí mít vánoční, že jo? No, tady je zase modrým. Je to mý chlapečka a holčičku. Tady je... no, není to lilie. Anturium. I když taky to může být. Ale spíš anturium, je to prostě červený. Tady je další. Prostě ty medvíci jsou úplně úžasný. Já vám někdy ukážu i teď, co mám doma už. Tady to se mi také líbí. Ten na jaro úplně nádherný, veselý návlaky na ty hrnečky. Až tak si nějaký udělejte, tady to máte fakt za chvilinku, za hodinku, máte upletený. A budete mít z těch barev radost. Přinese vám to jaro. A
aspoň takhle, když teda, že jo, ještě toho zas až tolik venku nekvete, tak si barvy dejte na hrnečky. Tady jsou koblížky pletený. No, tady mrkev. Jo, dá se v podstatě blíž cokoliv. Jakýkoliv ovoce, zelenina. Dala jsem celou takovou soupravu dětem, no. Tady je asi čepice obyčejná. No, tady je povlak na konvičku dýně. No, tohle my nepoužíváme. No, no, to už jste viděli. Tak. Tak doufám, že jsem vás trošku inspirovala k něčemu, co si upletete ze zbytků, aby vám trošku zmizely. A budete mít dárky. Jen tak narozeninám, nebo jen tak potkáte kamarádku. Jdete někam na kafe, tak když dostane takový dáreček, nebo třeba hodně si dělají tašky. Jo, můžete uplíst různý kabelčičky, taštičky, uháčkovat. To jsou taky krásný dárečky. Vnoučátkům holky to milujou. Ty můžou mít 10 kabelek. Každou jinou a stejný střih. A jim to nevadí. Dáte jim na to jiný knoflík a už je to jiný. Prostě budou spokojený a budou šťastný, co toho mají od babičky. Je fakt taková inspirace. Já vím, že těch zbytků prostě máme všichni hafo. Tak, aby vám trošku ubyli. To byl jen takový prostě nápad pro vás. No, tak to bylo k těm zbytkům. A teď si zase na něco zazpomínáme. Jste na tom s nákupama. Chodíte rádi do supermarketu? Nebo jste měli radši takový ty menší prodejničky? Já teda supermarkety a hypermarkety vysloveně nesnáším. Takovém tom lidí, co se tam courá. Jo, prostě to je... Když to projdete, tak ujdete ani několik kilometrů. Prostě já to nemám ráda. Já jsem měla ráda takový ty menší prodejny, které byly specializovaný. Prodavačky nebo prodavači tam byly vyučený v oboru, věděli, co prodávají, takže když jste se zeptali, tak vám neřekli, no já jsem to na brigádě, já nevím. Že prodavačka nemá být jen podavačka. Prodavačka je o to, že prodává. A prodávat neznamená stát za pultem a podat vám zboží. To je fakt podavačka. Prodavačka má o svém zboží něco vědět a měla by vám umět poradit. I třeba teď je hodně, lidi mají různý alergie na lecos, na lepek, na mlíko. Když se zeptáte té prodavačky, jestli to něco takového, nebo na ořechy, jestli to něco takového obsahuje a ona neví. Ale ona vám ze zákona je povinna poradit, protože ona to složení musí znát, oni to tam vzadu mají. Ale oni nemají čas vám to zjistit. Ale máte na to nárok vědět to. Já vím, že to je problém, že opravdu každý prostě nemůže všechno, že jo. No a na všem to není, obzvlášť uváženýho zboží, tam to není vůbec napsaný nikde. To nezjistíte, ani na netu to nezjistíte. Takže vám zbývá jediný se zeptat té prodavačky, která je vám povinná to zjistit. Vzadu mají od všeho to napsané. Musí vám to najít. Pokud to potřebujete vědět, chcete ten výrobek koupit, tak vám musí dát k tomu nějaký vysvětlení, co tam je a není. Takže se nebojte klidně zeptat. I když jsou to jenom podavačky. Já vím, že to je těžká práce. Že stojí hafo hodin na nohou. Že jsou špatně placený. A to je v tom je ten největší problém. Ale dělá to spousta lidí, kteří v životě se to nevyučili, kteří o zboží znalství nic nevědí, kteří o tom složení těch materiálů nic nevědí. Jo, nejsou to jenom potraviny, že to je prostě, ať jdete kamkoliv do nějakých těch supermarketů, tak ten neprodávají jenom potraviny, že tam je spousta dalšího zboží, ale oni o tom vůbec nic nevědí a to je fakt špatně. Ty supermarkety, hypermarkety vlastně zničily všechny ty malé obchůdky,
kde jste si fakt nakoupili to, co jste potřebovali a poradili vám tam. A to mi teda opravdu a opravdu hodně chybí. Těch specializovaných obchodů je strašně, strašně málo. A je to těžký. Jo, třeba galanterky máme, že jo, nebo prodejny s klubičkama. Ty fakt jako ty ženský tam vědí, co prodávají. Nebo třeba knížky, jo. Já třeba chodím ráda do Dobrovského. Tam jsou vždycky vyškolený ty prodavačky a prodavači. Ty vám vždycky poradějí. Ještě jsem se nesetkala, že by byl někdo na mě nepříjemný. Všichni jsou tam usměvaví, ochotní. No ale jako ty jiný obchody, prostě to je hrůza. I v botách potřebujete poradit, že jo? Potřebujete vědět, co to je za materiál, potřebujete prostě spoustu věcí kolem toho vědět. Ale nevím, jak to máte vy. Já teda fakt to nejsem spokojená. Já většinu těch potravin nakupuju radši přes net, než jak se courala po těch krámech. To mi připadá strašně ztracený čas. Takže si to většinou nechám přivíst, protože nemám momentálně auto, nechci otravovat děti nebo bráchu, a tak si takový ty těžší věci nechám přivíst. Jinak tady máme hned u paneláku kousíček, máme Normu, tam mají německý zboží, to je ještě kvalitnější, než co se prodává většinou tady. Takže nakupujeme takový ty menší věci, nakupujeme tady, na mě. Pečivo mají samozřejmě, co se peče tady a tak, že jo, takže jako to kupujeme ústecký, ale prostě takový ty, já nevím, jogurty, i některý sýry a takový, to mají německý, tak to máme rádi. A mají tam právě i spoustu jiných věcí, jako třeba i ty klubička tam kupuju. A nejsou to špatný materiály. Mám to vyzkoušený, že prostě, jo, je to levný, není to prostě, je to něco podobné jako moje Action, že jo. Ale na takový to běžný lítání pro děti nebo na lítání na doma, tak tam koupíte různé věci. Mám ten krám docela ráda, protože tam mají i docela výběr. Na to, jak je to malý obchůdek, tak docela tam to mají dost. A rádi tam nakupujeme. Prodavačky tam jsou delší dobu stejný, to mi taky vyhovuje, už se zdravíme, že jo, i když se třeba potkáme venku. To mi taky docela chybí. Jako když jste chodili do těch malých obchůdků, tak vlastně ty prodavačky už vás znaly, už věděli, a tamhle ta paní ta kupuje tohle, tohle, tohle. Tak ta jako obvykle, jo, tak už věděla, jo, prostě úplně super. A i ty supermarkety, hypermarkety jsou takový anonymní a opravdu to nakupování tam prostě to nemá takovou správnou kulturu. Jsou to potraviny a je vlastně, co tam chodí lidí, jo, co prostě se tam produkuje prachu a všeho. To všechno jde na to jídlo. I když je to většinou ve obalech, jo, ale prostě to tam všechno je v tom vzduchu. Bacilů, bakterií, všeho prostě je na všem. A hlavně ten prach. Oni tam vytírají, to já vím, že tam vytírají. No ale není to nějaký extra důkladný a prostě není to úplně. No prostě to nemám ráda. Ty malé krámky měly své kouzlo a je škoda, že se to prostě zmizelo. My když třeba jezdíme do Německa, tak tam jsou i malé pekárničky, tam se nakoupím. Tady třeba máme taky menší pekárny, ale není jich za stolik, že jo. Ale v tom Německu to teda zůstalo daleko víc. Jsou tam ty krámky menší častěji, různý, s různýma věcma. Tady to zmizelo úplně. Tady je opravdu výjimka, když najde nějaký odborný krámek na něco prostě, nevím. Schválně mi napište taky do komentářů, jak jste na tom vy, jak to vnímáte, to, jak se dneska nakupuje, jak to dneska funguje. Chtějí udělat i to, že nebudeme mít vůbec hotový peníze, že budeme platit všude jenom kartou. Pro ty menší obchodníky to není nijak výhodný. Vemte si, že on z každý té platby odvede nějaký procenta bance. Takže on za to zboží nemá takový výdělek, jaký by měl normálně, kdybyste mu zaplatili v hotovosti. Prostě ho obere o to banka.
o část prostě toho jeho výdělku, který by měl mít, ho obere banka. Jo, prostě, jo, může si navýšit ceny, ale zase, víte co, u těch malých obchodníků není tak častý, že se platí kartou. Hlavně neplaťte u nich takový ty malý položky, jako třeba do stovky. To opravdu je hrozný. Pokud platíte větší částku, no tak to samozřejmě chápu, že platíte kartou. Ale takový ty drobné věci u těch menších obchodníků opravdu neplaťte kartou. Je to pro ně špatný. Opravdu ta banka je obere prostě o část jejich výdělku. A zase není, jak bych to řekla, není politikou těch malých prodejců zdražovat jenom kvůli tomu, že to lidi kupují kartou. To určitě není jejich směr. Takže vlastně jakoby jsou tím, nevím, není to prostě úplně v pořádku. Jo, že banka si vydělává na tom, že prostě má jenom kartu a někdo tam má účet. Vlastně tím nadáváme peníze. Měla by žít z toho. A ne z toho, že ještě dál prostě okrádá někde další. To je další věc, co se týče peněz. Dneska každý se snažíme ušetřit, neutrácet za blbosti. Ale uděláme si třeba radost s klubičkem, to zase jo. Radost si musíme dělat. Já se musím napít. Ale je spousta věcí, které mi fakt na tom obchodování vadí. Co je teda plus, tak dost kamenných obchodů, těch menších, má i e-shop. No a ono se to jakoby trošku srovnává. Já vím, že holky, co mají klubička, že hodně taky mají odbyt na e-shopech. Ono je kolem toho spousta práce. Vy to třeba nevidíte jako koncoví zákazníci. To není jenom, že musí to najít ve skladu, že jo, vybrat, který klubička jste si vybrali, dát to do nějakého obalu, zabalit to, napsat adresu, poslat to. Ono teda ještě potom práci. A za to už nic nikdo nemá. Jo, holky, za to nemá nic. Jakože poštovní a balný platíte většinou jenom poštovní a to balný většinou ani neplatíte. Jo, málo kde se platí ještě balný. To většinou už nikdo nemá, taky má většinou jenom to poštovní. Ale on i ten obal něco stojí. Hlavně to stojí spoustu času. Já třeba obdivuju Ivku, která nabarvila spoustu klubíček, měla je teda rychle prodaný, ale co je kolem toho strašný práce. Fakt ji obdivuju, že to zvládla tak rychle a tak fakt jako super, že jste to dostali brzo. Jo, i pošta teda tentokrát šla fakt teda jako super. To opravdu šlo rychle z toho Rakouska, což je fajn, já jsem měla taky za chvilku a byla jsem hrozně ráda, že je mám. Samozřejmě už jo, jsem našla druhý klubičko. Tam to už první mi došlo, teď jsem našla druhý. No, takže ten vzorek bude z toho druhýho. A těším se na to strašně, že to budu mít upletený a budu to hned nosit. Měl se hezky přes ramena, tam mít teploučko. Ten některý den je zima, některý den je plus 15, no. Fakt se zbláznilo to počasí, opravdu. Takže, jsem vám dala pár otázek na různé věci. Takže mi odpovězte, pokud můžete. Ale nenutím vás, samozřejmě, kdo chcete, tak jenom zkoukněte video. Hotovo. Kdo chcete, tak mi dejte like, ten palec nahoru. Kdo chcete, napište mi komentář, za ten budu moc ráda. Je to super, je to jako kdyby jsme si spolu povídali. Já vás všechny beru, jako že jste všechny moje kamarádky, nebo kamarádi, taky tu mám papy. A je to moc hezký, ta komunikace mezi náma. Samozřejmě můžete napsat i na Facebooku, že jo? To jako nenutím vás jenom tady psát komentář. Ale můžete mi napsat klidně i na Facebooku, to mi vůbec nevadí. Já vám ráda odpovím, pokud budete chtít něco poradit a budu to vědět. Jo, taky nejsem vševědoucí, to zase jako ne. Ale co budu vědět, tak vám poradím. No a pokud nemáte odběr, tak klikněte na ten zvoneček. Už vám neutečí žádný moje video. A já budu moc ráda, mě to moc pomůže, aby moje videa vidělo víc lidí na tom YouTube. No.
To bude asi dneska všechno. Myslím, že jsem snad na nic nezapomněla. A co vám řekla všechno, co jsem chtěla. Dneska to je jako trošku složitý video. Není to úplně takový jako usměvavý jako jindy. To je takový trošku vzpomínání na ty dřívější doby, kdy jsme vlastně fakt šli po ulici a tam byly různý malý krámky. Tam se zaběhli, tam jsme si koupili tohle, pak jsme šli dál. Jo, třeba co mi chybí, já bych třeba chtěla, aby tady ve městě byla zelenina, kde se budou prodávat produkty, které jsou tady místní, z místních, já nevím, z těch farem. To tady vůbec nic takového nemáme. Jako jedný vím, že je v Mostě. Že to je dost kilometrů od nás. Ale to tady byla chvíli a holce neuživila. Takže já nevím, asi za 3 měsíce zmizela ta prodejna. To mě je docela líto. Protože samozřejmě mám radši jabka, které jsou tady, já nevím, 20 kilometrů od nás vypěstovaný, než když je přivezou z Jižní Ameriky, že jo, to je jako úplně, když jsem fakt viděla tu pažitku z Jihoafrické republiky, tak je úplně, ale vypadly panenky, jo, to prostě trávu vozit z Jihoafrické republiky, kde to žijem. A hlavně, co na ní všechno museli dát za chemii, aby to vůbec přežila tu cestu dlouhou. Ty potraviny dneska obsahují spoustu špatných věcí a je lepší, samozřejmě teď pro nás je přirozenější jíst potravu, která vyrostla kolem nás, než tamhle, já nevím, z Jižní Afriky a z Jižní Ameriky, z Severní Ameriky, prostě z Austrálie. Jo, to není pro nás přirozený. To, co vyrostlo někde tady poblíž v Evropě, tak ještě. No, ale z těch úplně jiných světadílů to už úplně není normální. Není to zdravý pro nás. Už takhle máme spoustu chemie v sobě a aby ty potraviny vydržely, tak jsou ještě znova zase prostě nastříkaný všem možným. Je to těžký, no. Já třeba jsem byla jako holka, když jsme chodili na tu střední, tak že jsem říkala, jakou jsem dělala, tak jsme třeba byli v dozrávárně banánů. Tam se přivezou úplně brčalově zelený banány, které se vlastně chemii nechávají dozrát. Jo, to je prostě úplně postavení na hlavu. Že ten banán nemá tu chuť, stejně tak jahody, když jsou ze skleníku. No tak nemůžou mít chuť, jako když vyrostly na sluníčku, že jo. Proto já se vždycky těším, až my tady máme, že jo, tu jednu farmu, kde jsou jahody. Takže máme místní jahody a to jsou teda úžasné. To je úplně jiný, jo, než ty skladníkový někde, bůví odkaď. Ještě utržený napůl zelený. No zase jsem se chtěla jsem se rozloučit, no. Tak já jsem se s váma rozloučit. Takže se mějte hezky. Budu se na vás těšit příští týden. Doufám, že nebudu nemocná. A snad ne. To byl jenom ten jeden týden, fakt to jsem opravdu nebyla schopná natočit video. A se vždycky tu neděli nebo pondělí snažím, aby to nejpozději bylo vždycky natočený. Přes týden si to připravím pro vás, abych měla o čem povídat. No a mějte se všichni moc fajn a napište mi. Budu moc ráda. Strašně se na to těším. Tak se mějte hezky. Ahoj.